Ahojky! Tak my jsme se s Valinkou rozhodli, že uvaříme dýňovou polívku, že? A Valinka vám teď ukáže, co k tomu budeme všechno potřebovat. Tady tohle je dýň. Ano, hlavní potravina. A co ještě tam máme? Ano, a dál? Smetana. Pepř? Je to pepř? A dál? Aha. A olej. Ano, a ještě něco tam vidím? Vývar. No super. Tak jdem vařit. Ten olej a teď ho tam nálej. Ti řeknu, jo? Tak, ještě tam nálej olej. Ještě trošku. A teď to promíchej s tou cibulí, jo? Vypadá dobře, že to pomíchám. A
takhle mícháme do zlatova. Cibulku do zlatova, tak přidáme dýni. Lehce osmažíme. Nalijeme vývar. A vaříme do změknutí. Vezmeme si podhodný mixér a dýni rozmixujeme. Nalijeme smetanu a ještě chvíli povaříme. A máme hotovo. Můžeme podávat. Posypeme dýňovými semínky. To není vidět. A ozdobíme bazálkou. Dobrou chuť! Tak jak se nám ta polévka povedla? Jo, to jsem ráda. Tak dobrou chuť.